Poslední auto ve třídě 7. To je Škoda Felicia Josefa Mandause a Miloslava Volína. Takže také 83 se vydává při první městě 12. rychlostní zkoušek. A bavili jsme se tady o tom, že to asi není tak auto tak nadupané, jak měl není auto tak zpětělky, ale jedině, že to není ani auto tak spolehlivé. Thank you.
Další 14. stovku Josef Andaus a Miroslav Volín. 82. No.